Co potřebuju znát jako trader? No, musím chápat, kam se trh může pohnout. Co mi k tomu pomůže? Trend is your friend. Objem roste, zájem roste. Volatilita roste, asi přijde velký pohyb. Supply demand zóny, můžu si naplánovat vstupy, stop lossy a take profity. Super, a to je všechno? Ne, to, co nejvíc hýbe trhem, jsou fundamenty. Úrokové sazby, HDP, inflace, nezaměstnanost, COT, geopolitika, sezónnost. Jak se v tom mám pro boha vyznat? Můžeš sledovat forexfactory.com, zprávy na Bloombergu a Xku, makrodata na tradingeconomics.com, pak si to všechno zapisovat do Excelu, vyhodnocovat si jednotlivé položky a následně si explodovat na. A nebo můžeš použít nástroj, který to celý vyhodnotí za tebe. Trading Analyzer. Ten vypočítává všechny tyhle zmíněné fundamenty a ukáže, jestli daný instrument fundamentálně roste anebo klesá a jaké má celkové skóre. Všechna klíčová data jsou tam přehledně zobrazená, úpravy probíhají v reálném čase, takže nemusíš mít 10 monitorů a tříštit si tradingový fokus. Mrkni na můj profil a můžeš použít 5% slevu na Trading Analyzer, když použiješ kód PP5. Takže teď už víš,